Z té červené dráhy viděli jsme, že pořadatelé před závodem zvrhli hodně vody na lajnu, která zápětí byla přetažená čerstvým materiálem, takže Daniel Klíma, pokud se mu podaří udělat start, má skvělou pozici na to dovést si vítězství v jeho první vylučovací jízdě. Jsem, Matěj, strašně zvědavý na výkon Ryana Douglase, ten loni postoupil až do finále, polovinu finálové rozjížďky vedl a nakonec kvůli technické poruše skončil až pátý. Vše je připraveno ke startu 70. zlaté přilby. Spálené, se to tak zdálo. Spálené spojky, samozřejmě závodníci poslední, co chtějí hned si v první jízdě spálit spojku. Čekáme tady na to, co se stalo. Start maršál Jarda Kocek tady ukazuje rozhodčímu dnešního závodu na světla. Pravděpodobně si je chce ověřit, jestli fungují. Je to tak, ty sám to moc dobře znáš. Matěj Kůs je někdejším mistrem České republiky na ploché dráze a dobře ví, že nejprve se musí rozsvítit zelené světlo, až nějaký čas na to letí páska nahoru. To je nejspíš ten problém, proč se opozdil start první rozjížďky 77. ročníku zlaté přilby. Jak si řekl Honzo, práce startmaršála je přitáhnout si závodníky rovně ke startovací pásce, ideálně do 10 cm. Od startovní pásky startmaršál dá ruce dolů, to je pokyn pro rozhodčího, rozsvítit zelené světlo a zhruba do 2-3 vteřin vyletí páska nahoru. Páska letí nahoru a 77. ročník zlaté přilby města Pardubic startuje. Špatnou reakci na startu nepředvedl Dan Čenda Klíma, který je na druhém místě za Ryanem Douglasem, kterého teď pod Nicku předjel. Tak to je skvělý start českých barev do dalšího ročníku zlaté přilby. Dan Klíma první, Ryan Douglas druhý a za ním se odehrává souboj o třetí místo, kam se posunul Brit Adam Ellis. Ten odsunul za svá záda Švéda Olivera Bensona. Ten tady v Pardubicích už jednou ve finále byl, ale dnes bude muset začínat hezky od těch úvodních kručků ve vylučovacích skupinách. Adam Ellis se tady posunul na třetí místo a sleduje vedoucí dvojici Daniela Klímu a také Ryana Douglase. Douglas teď využil tu rychlou vnitřní stopu v prvním zatáčce a předjel Klímu. Tam byl před malou chvílí rychlejší právě český reprezentant. Teď ovšem právě na stejném místě byl předjetý. Najíždíme do posledního kola. Douglas, Klíma, Ellis, Benson. Takové pořadí na prvních 4 místech. Ať už 5bodový vklad, tak 4bodový vklad za první, potažmo druhé místo. Je velmi dobrý vstup do závodu a vypadá to, že právě jim se budou moci pyšnit. Tedy po 12. a tento veterán, už 50letý Maďar, se rozloučí s bohatou kariérou právě tady v nejstarším závodu planety. Český reprezentant, pardubický odchovanec Jan Jeníček stojí na vnitřním okraji dráhy a spolu se zmíněnou dvojicí je tam také Australan Sam Masters, Brit Leon Flint, Michel Paco Castaña z Itálie a Slovinec Matic Ivačič. Startmaršál Jaroslav Kocek znovu narovnal šestici závodníků na startovním roštu, vše je připraveno k dalšímu startu. Páska letí nahoru. Výborně odletěl z třetího startovního pole Australan Sam Masters. Australané mají rádi pardubické letiště, ta dráha je opravdu obrovská a velmi široká, což Australanům vyhovuje, protože v jejich domovině se závodí na typologicky podobných drahách. První Masters, druhý Ital Michel Paco Castaña. Ovšem po vnějšku tam na něj útočí Slovinec Matic Ivačič. Castaña bývá pravidelným účastníkem závodu o zlatou přilbu, stejně tak jako jeho otec Armando. Jeden z činovníků Mezinárodní motocyklové federace nyní, který je přítomný tady v pardubickém Svítkově. No a podívejte se, jaký náskok si vytvořil Australan Sam Masters. První Masters, druhý Castaña, třetí Ivačič, čtvrtý Jan Jeníček. Pardubický jezdec tedy jede pro 2 body z úvodní rozjížďky. A ve zmíněném pořadí také první čtveřice projede cílem. Sam Masters dělá velmi důležitý krok. A na vnějším okraji dráhy má ještě slovenského kamaráda Jakuba Valkoviče. Tady je kompletní jezdecké obsazení 5. pořadové rozjížďky dnešního dne a také druhé jízdy první vylučovací skupiny. Jak už jsem říkal, Dan Klíma, Ryan Douglas, potažmo ještě Adam Ellis můžou stvrdit postup do čtvrtfinále už nyní. Solidní start měl znovu
jezdec jedoucí z vnitřního okraje dráhy, tentokrát je to Ryan Douglas, s ním ovšem bojuje Adam Ellis. Britsko-australský souboj zatím vyznívá lépe pro druhého jmenovaného Adam Ellis, tedy první, druhý Ryan Douglas a na třetím místě se veze po vnitřním okraji dráhy Oliver Bernson ze Švédska. Ten schytal velkou ciku, jak se říká ve světě ploché dráhy, tedy ten materiál odlétávající od zadního kola motocyklu před ním jedoucích jezdců. A musel vyvinout hodně úsilí, aby si očistil brýle. Adam Ellis drží ideální stupu a pomalu ujíždí Ryanu Douglasovi. Kdyby jízda skončila takhle, postoupí oba dva, ovšem fanoušci tady ve Svítkově bouří, protože na čtvrté místo se právě propracoval Daniel Klima. Ten se trácí nějakých 30 metrů na Švéda Olivera Berntsona. Teď udělal chybu Ryan Douglas, kterého Berntson dokázal po vnitřku přejet. Čeká ještě souboj v poslední zatáčce a pro Klímu je samozřejmě tohle v té postupové matematice špatně. Pro Berntsona oživení Maticem Ivačičem ze Slovenska a také českým reprezentantem Janem Jeníčkem, který se postavil do 5. startovního pole. Z první jízdy má zatím 2 body na svém kontě a teď by chtěl svůj bodový stav ještě kousíček vylepšit. Na vnějším okraji dráhy pak bude maďarský závodník 50letý veterán Norbert Magoši. No a zraky režie se pochopitelně upínají k českému reprezentantovi Janu Jeníčkovi. Pardubický junior nejspíš vyzkouší start ještě jednou. Byl tam totiž nepovolený pohyb na pásce. Řekl bych, že se ho dopustil Matic Ivačič. Přesně tak, Matic Ivačič. Jízda je zastavená. A myslím si, že tam došlo k pohybu i do té dráhy a každý závodník na to má svůj jiný klíč. Startuje několik národních šampionů svých zemí. Sam Masters, mistr Austrálie z roku 2017, Leon Flint, juniorský mistr Velké Británie, Michel Paco Castaña, 4násobný šampion Itálie. A my máme za sebou restart, který se velmi dobře povedl Matici Ivačičovi, slovenskému reprezentantovi. Ten se teď po vnějšku protáhl ještě před bílým povlakem jedoucím Michela Paco Castaňu a Ivačič je ve vedení. Ivačič první, Castaňa druhý. Sam Masters na třetím místě snažil se protáhnout pod Castaňou, ten mu ale zavřel tu, dá se říct, popkovickou zatáčku, jak se jí tady ve Svítkově říká, tu první zatáčku za startem. Honza Jeníček se zeleným povlakem na přelbě i tentokrát na čtvrtém místě a míří pro další souboru. Castaňa teď hodně otevřel vnitřek, čehož využil Masters, ale souboj o druhé místo stále pokračuje ve vedení. Mezi tím Matic Ivačič, a jak se povědra říká, když se dva perou, třetí se směje, Ivačič svým soupeřům ujíždí a míří za případným postupem, protože z první jízdy zapsal 3 body, pokud k ním teď připíše 5, postoupí do čtvrtfinále. Stejně tak jako Sam Masters, který se drží na druhém místě, už dokázal odsunout za svá záda Michela Paco Castaňu. Vypadá to, že pořadí se již měnit nebude. Matic Ivačič i Sam Masters postupují do čtvrtfinále. Michel Paco Castaňa třetí, Jan Jeníček, kteří už mají jistý tém v boji o to třetí postupující místo, je Švéd Oliver Berntsson. Zajímavé je, že jak Ryan Douglas, tak Adam Ellis, kteří už mají jistý postup, tak se postavili na start a budou bojovat o co nejlepší postavení v konečném pořadí vylučovací skupiny, přestože už by mohli dát nohy v uvozovkách na stůl a čekat na to, jak se s počínáním si v první vylučovací skupině budou počínat jejich konkurenti. Na startu tedy Andrzej Grmek, Oliver Berntsson, Daniel Klima, Jakub Valkovič, Ryan Douglas a Adam Ellis. Pokračuje třetí série startů, pokračuje třetí jízda první vylučovací skupiny. Výborně odstartoval Oliver Berntsson, což je samozřejmě špatná zpráva pro Daniela Klímu. Ten je jeho přímým konkurentem v boji o to třetí postupující místo. První tedy Švéd Berntsson a za ním zatím 2 triumfátoři z těch předchozích 2 rozdížděk se zelenou čelbou jedoucí Australan Ryan Douglas a s černobílou jedoucí Adam Ellis. Berntsson svým soupeřům trochu poodjíždí a zatím drží velmi pevně ve svých rukou případný postup mezi 24 nejlepších účastníků tohoto závodu. První Berntsson,
Ryan Douglas v mezičase předjel a odsunul za svá záda Švéda Berntsona. Odstupuje nám Jakub Valkovič, slovenský reprezentant. Najíždíme do posledního kola. Na prvním místě tedy Ryan Douglas, Oliver Berntsson na pozici druhé. To by mu ovšem mělo dát na postup. Třetí Adam Ellis, který teď na Švéda útočí. A na čtvrtém místě pak Andrzej Grmek. Daniel Klíma bohužel až na v tuto chvíli poslední páté příčce, což bohužel na postup stačit nebude. Jízdě s pořadovým číslem 9 a také v celé první vylučovací. Režie si samozřejmě nejvíce vybírala borce s modrou přilbou Jasona Doylea, jak už jsem říkal, světového šampiona, trojnásobného vítěze závodu o zlatou přilbu města Pardubic. Je třeba zmínit, že těch jezdců, kteří dokázali vyhrát zlatou přilbu, třikrát moc není. Je to pouze Dan Ole Olsen, sedminásobný vítěz, nejúspěšnější Čech Jiří Štancl, Lee Adams a poté také legendární Tony Rickardsson. Navíc Jason Doyle je pouze jedním ze 3 jezdců, kterým se podařilo vyhrát třikrát v řadě a zkompletovat ten pomyslný zlatý hat-trick tady v Pardubicích. Spolu s ním je to pouze Ole Olsen a krajan Lee Adams. Už bylo dnes řečeno, Jason Doyle je závodníkem, který má doma v Austrálii ve svém australském Newcastle vitrínu pro 4 zlaté přilby, zatím získal 3 a tu další bych chtěl vyhrát dnes, ale zatím nezačíná. Nejlépe je na 3. místě, naopak ve vedení je Ryan Douglas, loňský finalista, který i letos musel procházet vylučovacími skupinami, prošel jimi velmi úspěšně a nyní míří za dalším pětibodovým zápisem. První Douglas, druhý Becker, třetí Jason Doyle, na 4. místě se drží Dimitri Berger z Francie. Douglas musí hájit první pozici, útočí na něj Američan Luke Becker, žák legendárního Grega Hancocka. To zkouší povnitřku, ale zatím neúspěšně. Samozřejmě Douglas má drobnou výhodu, mohl si otestovat dráhu v těch vylučovacích skupinách, ale ta výhoda se bude postupně smazávat, třeba jako náskok australského jezdce. Becker znovu zaútočil a znovu neúspěšně, ale Douglas teď možná udělal drobnou chybu, trochu otevřel vnitřek a Becker znovu atakuje australského závodníka. Je to opravdu velmi napínavá bitva o vítězství v první jízdě první čtvrtfinálové skupiny. Becker teď je lehce před Douglasem, ovšem ten na vnějšku nabral rychlost, zavírá Američana a nejspíš si pohlídá až do cíle vedení. Je to tak, Ryan Douglas vítězí v jízdě s pořadovým číslem 13 a z vítězného Ryana Douglase, žák legendárního Grega Hancocka, někdejšího světového šampiona. Ve 3. poli je Rohan Tangate s 1 bodem, zatím možná trochu za očekáváním. Ve 4. Dimitri Berger, mluvili jsme o tom, dobře odstartoval, udělal obrovskou chybu. V 5. poli stojí již zmíněn Ryan Douglas, vítěz první rozjížďky, a v 6. Jason Doyle zapsal jenom 3 body. Samozřejmě pokud teď zvítězí od mantinelu, tak bude prvním postupujícím přímo do semifinále, ale zatím to není naprostá jistota toho, že by měl ten vývoj skupiny, první čtvrtfinálové skupiny pod kontrolou. Dimitri Berger často jezdí dobře v Pardubicích, protože je to specialista na dlouhou dráhu, co se tady v Pardubicích hodí, ale teďka už start 17. rozjížďky. Jason Doyle dobře odstartuje od vnějšku, může si zajistit přímý postup do semifinále a Jason Doyle velmi dobře odstartoval od vnějšku a za první zatáčku je ve vedení. Za svými zády veze Luka Beckera, ten Doyle druhý už v té první jízdě a 4 by ho výrazně přiblížila k postupu mezi nejlepší 12. Třetí je v tuto chvíli Francouz Dimitri Berger, bojující o 3. pozici ještě s Australanem Rohanem Tangatem. Doyle si odhazuje s lídu, tedy to krytí očí, a najíždí do 3. kola už solidním náskokem na druhého Luka Beckera. Becker zatím dnes předvádí velmi konzistentní výkon po té, co v první jízdě bojoval o vítězství a nakonec skončil druhý. Je teď na 2. místě s výraznou převahou na již 3. Dimitriho Bergeho a s výrazným odstupem na vedoucího Jasona Doylea. Ještě jedno kolo před námi. Vypadá to na další australské vítězství v první čtvrtfinálové skupině. Po úspěchu Ryana Douglase teď míří za 5bodovým ziskem Jason Doyle, někdejší světový šampion a trojnásobný vítěz zlaté přilby, se stává právě teď také prvním jistým semifinalistou 77. ročníku. Na startu na vnitřním okraji dráhy v tuhle chvíli stojí Australan Rohan Tangate, ten stále živí naděje na postup, stejně tak jako Dimitri Berger v 2. poli. V tom 3. je
další protinožec Ryan Douglas a jeho krajan Jason Doyle je v poli čtvrtém. Šestý postupující nechce nic ponechat náhodě a chce zabojovat o co nejlepší možnou výchozí pozici pro semifinále a třeba si ještě trošku otestovat dráhu před samotným startem semifinálových skupin. Ve pátém jezdeckém poli je pak Slovinec Matic Ivačič, ten už postoupit nemůže. No a na vnějším okraji dráhy je Američan Luke Becker. Dráha je hodně nakropená, uvidíme, jak to zamítá kartami boji o další body. Do hodnocení čtvrtfinálových skupin skvěle odstartoval Francouz Dimitri Berger. Za jeho zády se vytáhl Rohan Tangate, ale teď se přes něj zprava i zleva jako tsunami přeřítili dva závodníci. Jeden z nich se dostal hodně na vnějšek, byl to